Tak v prvním okamžiku mě napadlo, že asi došli celebrity, ale pak jsem si uvědomil, že pan Kraus nezve jenom celebrity, takže suma sumárum byl jsem překvapen. To teda nemám skoro vůbec, jenom tak nějak dedukuju, že vzhledem k charakteru mý práce, že hodně takhle cestuju a nasám tu atmosféru v zahraničí, takže si myslím, že se zeptá na to, no. Ale jinak jako fakt nevím. No, protože já teďka zrovna dělám 500. díl svého pořadu Stopy fakta tajemství, tak bych se ho fakt zeptal a zajímalo by mě to, kolik dílů má za sebou. To musí být hrozně úctyhodné, musí to být stovky pořadů. To by mě hodně zajímalo. Tak kterému mám vždycky u všeho, ale mě je tady příjemně. Jako potkal jsem zajímavého kolegu pana Zadražila, který je velmi vtipný a příjemný člověk v šatně. Mluvil jsem s panem Krausem, takže zatím je to dobrý, zatím dobrý. Děkuju taky.